Takže nechcete se podepsat, budete jenom jako host. Já dávám pozor, co se děje s mojím majetkem. No zatím se ještě nebude nic dít, protože je nás málo, abychom mohli se usnášet. Pokud někdo má nějaké otázky, nebude... Mám odjíst, abyste mohli klamat lidem, co se stalo? Co si mám odjíst? Alebo a kedy začnete klamať? A kde máte pána Tichého? Ne? Chcete sa niečo zeptat? Pýtam sa, že či mám odísť, aby ste mohli klamať ľuďom, že čo sa deje. Tak ja možná... Povedzte, aspoň jedno klamstvo, aspoň jedno klamstvo, aspoň jedno klamstvo. Sfalšované podpisy, všetky plné moce a všetky, na čo pôjdem na rozprávať s vami? Dávate mi plné moce, ja ich falšujem? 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 Ne. Tak čo? Čo ste povyhrávali? Dali ste rozsudok? Rozoslali ste rozsudok? Poprosím sa, aby ste rozoslali ľuďom rozsudok. Rozoslali ste? Pýtam sa vás, či ste rozoslali rozsudok. Je ich diskusia. Rozoslali ste ľuďom rozsudok? Není žiadna diskusia. Ja som vás požiadal ako člen, aby ste im rozoslali rozsudok. Vy pro mě nejste nic. Nechcete se podepsali. Nechcete se podepsali. Není schůdza. Takže nejste na schůdzi. No, čo má? Tak, rozposlali jste rozsudky, aby věděli, čo vyhrali. Koľko to? 600 tisíc? No, pýtam se, či jste rozhodli. Nechte to volit. Ale já, vy jste můj predseda, máte rozhodnout, keď vám pošlem něco. Já se s váma bavím. A prečo ne? Proč jo? Sa pýtam, či ste rozoslali rozsudky. Ja sa vás pýtam, či ste dostali rozsudky. Nejste podepsané, tak se vyjadřujte. Ešte. A skúste, nezapomeňte ten iPhone zapínat, jo? Abyste nepak mohli zneužívat. Jaké zneužívat? Ako minulosti vás nie, to váš kolega vás nahrával. Váš manželka, nie. Váš kolega vás nahrával. Kde je teraz pán kolega? Kde je pán Kuchta? Jaký kolega? Kuchta. Jo. Ano. Kuchta je mrtvej. Pán Kuchta, ten tu, ktorý sedel, kde je dneska? Čo vyhrali? Koľko to? 600 tisíc? No pýtam sa vás, či ste rozoslali. Nechte to, pošlem niečo. Ja sa s váma bavím nebudu. A prečo nie? No proč jo? Sa pýtam, či ste rozoslali rozsudky. Mám s vami toho, do prdele. Už toho nechte. Provokujete jenom. Ja sa vás pýtam, či ste dostali rozsudky. Už toho nechte. Ale. Čo to vám volatí? Nejste podepsané, tak sa vyjadřujte. Ešte. No. A skúste nezapomeňte ten iPhone zapínať, jo? Aby ste to pak mohli zneužívať nejak. Jaké zneužívanie? Ako minulosti vás vlátáčali. Ja nie, to váš kolega vás nahrával. Váša manželka, nie. Váš kolega vás nahrával. Kde je teraz pán kolega? Kde je pán Kuchta? Jaký kolega? Kuchta. Jo? Áno. Kuchta je mŕtvej. Pán Kuchta, ten tu, ktorú sedel, kde je dneska? To no už sa bojí. A kde je pani Čiliková? Už sa bojí. A kde je pán, čo to, už vedia, čo sa deje? Kde sú? No kde sú? No kde sú? To sa musíte zeptat, to sa musíte ísť. No, máte sa ich spýtať. Kde je pani Čiliková? Kde je pán Černý? Kde je pán Pazdera, kontrolor? Kontrolor vie, o co kráči, zlatý môj. No, a prečo neprišiel už druhý čas? No, tak ja ho povedal. Vidíte, čo je vo veci. Vidíte všechno, tak ste dobrý. No ja budem sa vás pýtať. Mali by ste tu už aj vymalovať za tie peniaze. Ľudí tu voláte do svita, tak doma bývate v takom istom. To, čo ste rozkázali, to vymalovať. Čo vám hovorí príslovie, že mocní ľúbia zradu, ale nemajú radi zradcov. Nemáme potrebu tohle poslúchať. Zavřete dveře. Ja chci v klidu. Ste... No lebo bolo to o tom, že je tu človek, ktorý ako upozornil na zradil vlastne, upozornil. Poznáte to príslovie? Ja som to príslovie slyšel dneska, potom je od vás. Co to? Točím. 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 Točím.
Já jsem to nechci tam pojistit. To je, myslím, ten, čo bol v tej nemocnici. Dobrý den. Podľa zákona mám právo si točiť veci. V pořádku, nikto vám nezničí. Nie, ja len. Akorát vám nezasahujte do zákroku, jo? Nie, určite nie. Dobrý den. Oleg, poď sem, prosím ťa, aby som ťa mohla snímať. Tak poď do môjho úhlu. Áno, poď do môjho zorného úhlu, aby som to mohla natáčať. Občanský prúkaz mi predložte. Já teraz ale momentálně. Tak si tohle to odložte, protože pokud mi budete přikládat občanský ano, průkaz. Ano, prosím. Pokud mi budete přikládat občanský průkaz, nebudete mít nic jiného v ruce. Ano, hněď už to bude. A nebudete mít nic jiného v ruce. Proč? Protože já to budu považovat tak, že to může být hodný, že to může být použito. Však půjde je. Ticho mi. Čo, aj my neste starosti kovali, nechá na někoho. Máme to natočené všetko. Máme. Pustím tam niečo, fúka vietor. Spadne k tomu tu? To spadlo, vidíš. No, však môže. Aspoň vidíme, že ak je to zabezpečené. Čo s týmto zabezpečené? Oni nič nedali. Tak jsou pravidla takové, že tam ostatní, kteří nejsou zapsaní na schůzi. No, pravidla jsou takové, že tady nemají právo. Tak já ale dokonce právo nemá. Já už mě tady není, tak já si můžu říkat, co chci. A já si můžu mluvit, co chcem, však hovoríte s ním. Ale tak ale to nás moc nezajímá. Nejste podepsaný, tak nemůžete. Tak si můžu podpísat, kdy chcem. SV je. Máte na to 5 minut. Ještě dokonce 5 minut mám. Já si podpíšem, kdy já chcem. Sice můžete říkat, ale skončím. Rozostali jste lidem rozsudky, co vyhráli peněz, tak jsou bohatí. Jak bylo Vianoce? Dobře boli? Dobře boli? Tak jste vyhráli soud. Dajte jim rozsudok. Však SVJ žalovalo. Oni žalovali. Prosím vás, řekněte to. Ano. Řekněme si, jak to nasadí, neokřikuje, protože přijďte za mnou, vyzmejte týdny, soukromně. Až budem chcet, nechcem zatiaľ. Tak když nechcete, tak na mě nebo. Som tu teraz přišel. Takže se budeme bavit asi. Teraz jsem tu. Nepotřebuji, jak se tady dohadujete, já nepotřebuji součástí toho. Zabrání, zem se na stupačkách. Nemůže, nepotřebuji. Ale všechno je ještě tady. Mám tady, nechci to odnaručky na spále. Jenom se tam bude schůze. No je tak 19.15, je 19.13, počkejte 2 minuty a to pak, když nás nebude dostatek, tak nemůžeme jednat a opět to musíme odločit. Jo, to už asi nebude. 2 minutky, jedně, že by někdo přišel. Kolik nám chybí procent? 5, 4, 40. To je jeden nebo dva? Dva. To jsou 2 lidi. Tak, děkuji. Děkuji. Naschle. Naschle. Takže ty práce jsou strašně drahé. Dostali jsme ještě rozpočet na elektřinu, teda slaboprout, silnoprout a bezpečnostní takový tý snímače. 3,5 milionu. Stavebné práce k tomu odhadl pan Mašek, pan Procházka asi na 1,5 milionu, takže to mě úplně jako nelíbí se mi to, prostě ty ceny jsou strašný, takže jediná cena, pokud nechceme takhle papírkovat a dělat všechno postupně, co se všechno jenom prodražuje, tak je jedině přemýšlet na souhlasu s prodejem půdy. Yeah.
je jediná hodnota, kterou tady máme a z který se dá získat nějaký peníze. Peníze a zadotovat to, co bude celý barát. Ale to už víme 4 roky. No, to víme 15 let, nebo já nevím. Co jsem, ani já tady nebyl ještě, když ten problém nastal, protože já jsem dostal nějaký podklady od Žabičkový, jak bylo nějaké výběrové konání a někdo do toho hodil, viděl, nevím už ani, co to bylo, jak to bylo. A no jak říkám, takže já teď s panem Čípem a s ostatními členy výboru připravíme nějaký zápis. Pošleme samozřejmě, pokud se nesejdem, pošleme zápis a navrhnu to hlasování perolám. Ještě jsme si to nevyzkoušeli, máme to v stanovách, můžeme to dělat. Musíme zvolit správný systém, protože jsou tady lidi, kteří nemají ten e-mail, nebo ho nechtějí dát, nebo co já vím co, takže musíme čekat na její odpověď písemnou. A samozřejmě, jak říkám, dostanete vždy podklady, jak bude vypadat to usnesení a tam se musíte každému vyjádřit. Ano, ne. Přemýšlela se někdy nad zvýšením poplatků, nebo třeba nějakým způsobem jako teď to mám plánovat, protože doplácíme ročně podle záloh, jaký jsou předepsaný a jaký se vyberou, tak se...